Centrum cestovního ruchu Litoměřice zve na další ze svých povídání o víně. Tentokrát budou moci milovníci vína ochutnat produkty z vinařství Naturviny Bavory, a to v pátek 22. července od 18 hodin v degustační místnosti hradu Litoměřice. Kapacita míst je ovšem omezená a je nutné se předem zarezervovat buď přímo na recepci hradu, nebo na kontaktech uvedených na obrazovce.